Dobrý den, milí diváci. Dnes pro vás nemám žádný video, respektive to, co mám připravený, jsem nestihnul sestříhat a nestihnu se ho napsat ani nějakou rychlou novinku. A to především z toho důvodu, že nestíhám a zhruba tak za hodinu, teď právě když tohle natáčíme, tak je středa, tak sem za mnou přijede můj kamarád a pojedeme vám natáčet materiál na 6hodinovku historických vozů do Spa-Francorchamps, když si to vyslovuju dobře. A já se na to moc těším, protože jsem tam ještě nikdy nebyl a tohle je můj úplně nejoblíbenější závodní okruh. Mám ho na piedestalu stejně jako Monaco nebo Silverstone a moc se těším, až uvidím, jak se tam prohánějí starý auta, přičemž tou největší hvězdou, respektive ty největší hvězdy, by tam měly být Fordy GT40 a na to se úplně mega těším. Každopádně, aby řeč nestála, říkal jsem si, že bych vám mohl alespoň poreferovat o jednom zážitku a splněném snu, který se mi v nedávné době podařilo splnit, a to rovnou dvakrát. Byl jsem totiž pozvaný od českého zastoupení automobilky Porsche, abych se zajel podívat do muzea ve Stuttgartu, kde jsme měli připravená rovnou 4 auta. 3 z nich byly naprosto dokonalý, úžasný, byla to Targa 4S, 993 Turbo a 959, což je materiál sám o sobě, o tom třeba nikdy jindy. Ale to 4. auto, tak to je moje úplně nejoblíbenější Porsche. Samozřejmě, že se jedná o model Carrera GT, ale pozor, to je jenom ten jeden sen, pak tam byl ještě druhý sen. A ten jsem si taky splnil, protože celým tímto krásným dnem, kdy jsme všechny ty auta proháněli v konvoji, tak nás provázeli 2 lidé, z toho jeden byl Jörg Bergmeister, určitě víte, o koho jde, a potom člověk, který mu už tak pomalu předává žezlo ambasadora značky. A to je Walter Röhrl. Pokud jste na tohle video klikli jenom omylem a náhodou nevíte, kdo je to Walter Röhrl, tak dovolte mi, abych vám ho ve stručnosti představil. Walter Röhrl je dvojnásobným mistrem světa v rally. Poprvé to zvládnul v roce 1980 s Fiatem. O 2 roky později to zopakoval s Oplem. Celkem vyhrál 14 soutěží za 5 různých značek. Slavnou rally Monte Carlo vyhrál 4krát, pokaždé s něčím jiným. Vysloužil si díky tomu přezdívku Montemeister. Nicméně Walter nejezdil jenom z bodu A do bodu B, on to uměl i dokola. Během své kariéry sbíral vítězství v okruhových šampionátech DTM a IMSA GTO. V Le Mans vybojoval v roce 1981 vítězství ve své třídě, to už za volantem Porsche. A zmínil jsem už, že v roce 1987 zajal rekordní čas na legendárním závodu do vrchu Pikes Peak, bylo to z Audi. Nebo samozřejmě můj asi nejoblíbenější příběh, kde Walter figuruje, jak pomohl Lancia k získání posledního titulu mistra světa s pohonem zadních kol za volantem legendární a můj milované Lancia 037. Řeknu to takhle, kdyby byl život videohra, tak Walter Röhrl má už vymaxováno. Dohrál to na 100%, teď už jenom sbírá poslední achievementy a hledá nějaký další vedlejší úkoly. Od roku 1993 je Walter spjatý s automobilkou Porsche. Testoval nové vozy, aktivně se podílel na jejich vývoji a v současnosti je ambasadorem celé značky. Dělá to od roku 1993, takže vlastně celý můj život. To je bowler. Navíc je ve svých 78 letech velmi aktivním členem automobilové komunity. Můžete ho potkat na spoustě zahraničních eventů, především pokud tam jsou veteráni. On sám vlastní několik unikátních veteránů, se kterými se účastní některých soutěží. Já jsem zatím to štěstí neměl, že jsem ho potkával jsem za svoje cesty po takovýchhle různých eventech jiný závodníky, ale Waltera jsem prostě nikdy nepotkal. Až doteď. Z toho jednoho dne vznikne materiál, který si později můžete přečíst v příštím vydání časopisu Autotyp Classic, kam pravidelně přispívám. Ostatně, jak možná víte, býval jsem motoristickým novinářem, ale ještě si občas něco napíšu právě do časáku, protože mám rád papír. Já už ten článek mám skoro napsaný, nechci si tedy teďkon vyplácat všechny informace, které budou potom později v časopise, nicméně jsem si říkal, že vám zkusím říct pár věcí, které se tak úplně na papír nevejdou, jak takováhle akce probíhá, co se to může stát a obecně, jak na mě působil Walter Röhrl. V
Praze jsme si sedli 4 párci do Porsche Cayenne a jeli jsme do Stuttgartu. Tam jsme přijeli, přespali a druhý den jsme si to razili přímo k muzeu. A už před vjezdem do muzea, kde se sjíždí do takového podzemního parkoviště, tak před náma stála dvojková oktávka a měla L-kový značky. Normálně byla z Česka, prostě se nějaký náš krajan jel podívat do toho muzea. Ale nemohl se tam dostat, protože byl ještě před otvíračkou, to znamená, že ho to nechtělo pustit dovnitř. No ale najednou se z rohu zjevil nějaký takový vysoký starší Němec a šel k té závoře, naklonil se do toho okýnka k té oktávii a říkal jim jo, já vás pustím. A pípnul jim zaměstnaneckou kartou, brána se otevřela a oni záli dolů. Potom pustil i nás a samozřejmě ano, byl to Walter Röhrl. Prostě šel random okolo a tak si řekl, no co, tak já je tam pustím. Sice ještě neotevřelo muzeum, ale já mám kartičku. Takže moje první setkání s Walterem Röhrlem bylo takový, že mi otevřel závodu. Tam už na nás čekaly ty 4 auta, o kterých jsem mluvil, jenom abych je ve stručnosti představil, tak to první byla 930 Targa. Zcela upřímně, to je Porsche, ke kterému mám asi nejméně hluboký vztah, abych to tak řekl. Obecně k 930 a obecně k modelům se střechou Targa. Já vím, že Targa je asi to nejvíc cool Porsche, který můžete mít, ale mě prostě vadí, že ve vyšších rychlostech, když máte tu střechu staženou, tak ten vzduch ze zadu prostě nemá kam utíct. Takže to tam začne bubnovat a je to fakt strašně nepříjemný. Potom takhle mi úplně pulzuje hlava, mlátí mi to do bubínku, fakt se mi to nelíbí. A ještě u Gčka, na mě je to docela malý auto, já se tam úplně nevejdu, takže 2 řadím do sedačky a 3 řadím do rádia. 993 Turbo, to bylo úžasný auto, hlavně s přihlédnutím k tomu, že to je ještě vzduchem chlazený Porsche, ale má turbo. Existovalo mimochodem i Turbo S, akorát to nebylo ve standardní nabídce. S tím jsem taky mimochodem jezdil, ale tady jsme měli standardní turbo a to byl takový perfektní manažerský sportáček. Strašně příjemně se mi s tím autem jezdilo. Bylo neuvěřitelně hodný, fakt jako úžasný stroj na každý den. Třetí auto 959, samozřejmě naprosto bájnej stroj, ke kterému ale upřímně nemám taky tak hluboký vztah, ačkoliv samozřejmě maximálně respektuju to, co to auto znamená pro automobilku Porsche a obecně jak hluboký zásah má do historie, ale takhle jsem k němu přistupoval, že OK, 959, já mám radši Ferrari F40, ostatně tam mám jeho plakát, ale tohle to platilo jenom do chvíle, kdy jsem se svezl, protože to, co 959 dělá od 5000 otáček, to jsem nezažil v žádném jiném autě. Já jsem ještě nikdy nezažil, aby se auto vyloženě zlobilo. 959 mi vlastně do 5000 otáček připomínala 911 Turbo. Bylo to takový subtilní, nádherně komfortní auto, ale s tím, že všechno bylo posunutý o jeden level vejš. Bylo to komfortnější než 911. Řídilo se to trošku líp. Bylo to celý takový fakt jako moc dobrý. Každopádně, když se to auto dostalo přes 5000 otáček, tak se vyloženě rozběsnilo, rozechvělo, celý si zakleklo, lehoučce se mu zvednul předek a já jsem byl úplně u vytržení, co se to děje. Takovouhle agresi v akceleraci jsem nezažil ani v moderních sportovních autech. Něco podobného dělá elektromobil z místa, ale nemá k tomu tu zvukovou kulisu. A 959 má takovou obrovskou razanci, se kterou vystřelí dopředu a jakmile se tam prožene 5,5–6 tisíc otáček, tak začne mít úplně jiný zvuk, začne úplně mega řvát a letíte kupředu takovou rychlostí, že bál jsem se podívat na tachometr. Tak a teď Carrera GT a Walter Röhrl. My jsme tam měli 2 auta, jedno tak bylo prototypový, to znamená, že u řadící páky mělo 0000 výrobní číslo, celkem se těch aut vyrobilo 1270, tohleto se do nich nepočítá. Právě to je to auto, se kterým Walter Röhrl najazdil obrovskou hromadu kilometrů, když to celý ladil. On potom nám vyprávěl, jak nemohli proto najít ty správné pneumatiky a mimochodem Porsche Carrera GT má teď, myslím si, od loňského roka úplně nově vyvinutý pneumatiky. Právě, aby stále drželo tu filozofii, že to je závodní auto, který si může užít i obyčejný smrtelník, nezávodní jezdec na běžné silnici a vymáčknout z něj, co to jde.
Právě na tohle téma nám i trochu Walter referoval, protože zkoušeli prej 10 různých směsí druhů pneumatik a nedokázali to pořádně rozlousknout. Nakonec si dali za vzor Ferrari F50, což bylo v tu dobu už vlastně hotové auto, které si taky do jisté míry dalo za cíl převést techniku závodního stroje na silnice, akorát Ferrari F50 bylo takové hodně hardcore řešení a Porsche Carrera GT měl právě zvládnout řídit každý. Walter nám potom později prozradil, že když si obstarali F50 a jezdili s ní po okruhu, tak s ní zajeli nějaký referenční čas a ladili prostě Carreru GT tak, aby se s ní jezdilo příjemně a zároveň, aby byla rychlejší. No a nakonec se jim to podařilo tak, že ta Carrera GT byla na stejném okruhu o 10 sekund rychlejší. To je docela dobrý. Ještě v rychlosti k Walterovi, ten člověk je naprosto úžasný. Já jsem o něm slyšel spoustu historek, viděl jsem s ním úplně nespočet videí, nejenom když je on za volantem, ale taky když dělá nějaký rozhovory a tak nějak už jsem teda tušil, jaký asi bude, i z toho, co mi třeba vyprávěli kamarádi. A nutno uznat, že se nikdo v něm absolutně nesplet a pokud o něm někdo mluví v superlativech, tak rozhodně nelže. Je to nezměrný počet zkušeností, který se koncentroval do neuvěřitelně pokorné osoby. Ten člověk s vámi moc rád mluví, moc rád vypráví historky, příběhy, ale ne tak, jakože by za to byl placený. Samozřejmě on za to je placený, je to ambasador. Ale on to dělá s láskou a je to na něm prostě vidět. Když s ním potom sedíte na obědě a on vycítí, že máte zájem o klasický auta, tak vytáhne telefon a začne vám ukazovat, jaký on má auta v garáži a že teda má pěkný auta v garáži. Jak jsem říkal, měli jsme tam 2 Carrery GT, z toho ta jedna prototypová tu mohl řídit jenom Walter a v ten moment já jsem byl pouze spolujezdec. Dali jsme si spolu asi 30 km. Je neuvěřitelný, že i v 78 letech je schopný Walter tu Carreru GT tak rozparádit. Ale vlastně jsem se tomu vůbec nedivil, protože to auto do jisté míry jezdí tak, jak jezdí právě kvůli němu, protože on byl jedním z klíčových lidí při tom, když se to vyvíjelo. A tak jsme jeli po tom Stuttgartu na to první stanoviště, kde jsme se měli vyměnit. A já jsem vlastně ani moc nemluvil. Já jsem měl celý ten zážitek takovej jako v mlze. Vlastně jsem si celou dobu, co jsem tam seděl, nedokázal připustit, že se to děje. Bylo to pro mě úplně surreální. Takže jsem si jenom užíval ten moment a poslouchal jsem, když něco říkal. Pravda, moc toho neřekl, protože taky si podle mě užíval ten moment, že zase sedí v tom autě. Jenom vždycky, když se třeba rozjel a to auto trochu rozespíval, tak se na mě otočil a říká: jo, vidíš to, jak se to hezky chová? A sleduj tohle, hele. Na 5, 1500 otáček, to auto nevibruje, nic se neděje, jenom šlápnu na plyn, podívej se, jak se to krásně sebere. Prostě jsme to udělali použitelný. Říkám, jo, to je super, pane Walter, díky. No a pak přišla řada na mě. Čekala tam ta druhá Carrera GT, tentokrát byla černá a měla na je to nějakých 50-60 tisíc kilometrů, něco okolo toho, když tak sem dám na prostřih fotku. A samozřejmě jsem měl obrovský respekt toho auta, bál jsem se, neříkám, že ne, nebudu dělat hrdinu, protože už jenom když si člověk sedá do toho karbonového monokoku a ty kevlarové sedačky a teďkom tam opravdu neuvěřitelně zapadnete, ale zároveň máte tak jako dokonalý rozhled okolo sebe, ale zároveň se cítíte tak jako obalení tím autem. Teďkon motor. Myslel jsem si, že z toho auta budu mít hovna až na zádech, ale nestalo se tak. Taky jsem si myslel, že Carrera GT bude nejhlučnější auto v okolí. Ale upřímně, není to až takovej virvál. To auto je vlastně dost civilizované a velmi v klidu. Ale to samé jako u 959, pokud ho dostanete nad určitý otáčky, tak až potom teprve začne běsnit. Ale nemá okolo sebe takovou tu auru, že vyrazí na silnici a teď je to nejuřvanější a všichni se na mě podívejte. To ne, ono má takový charakterní hluboký zvuk, pokud se pohybuje k klasickým městem nebo v přilehlém okolí v příměstském provozu, tak jako
na čtvrt plynu v klidu, ale až potom se dokáže rozespívat. To znamená, že to auto na každodenní jízdu vůbec nebylo otravné. Jak jsem říkal, že nebudu dělat hrdinu, tak se ale musím pochválit, protože u Porsche Carrera GT se musíte dávat pozor primárně na jednu věc. Samozřejmě to nerozbít, protože pod 1 000 000 eur to už dneska sehnat nejde, spíš si připravte tak 1,5 milionu nebo dobrou pojistku, pokud si to počíte. Ale já se musím pochlubit spíš tím, že mi to nechcípnulo, protože, a na to jsme dostávali takový menší školení, Porsche Carrera GT má keramickou spojku, což je samozřejmě sofistikované zařízení a může se stát, že to zničíte. A stává se to. Běžně Porsche s tím i kolikrát počítalo, když to takhle půjčovalo, že prostě odejde jedna spojka. Je těžký se s tím autem rozjet, ale pokud máte dostatečně vycvičený cit v levý noze, tak to není zas takový problém. Mně to třeba ani jednou nechcíplo, klíč je v tom, že se nepřidává plyn a pouští se spojka současně. Vy vlastně se naučíte jenom ten moment, kdy ta spojka začne zabírat. V ten moment, kdy ta noha jede nahoru, tak já už jsem potom jako věděl, kde přesně v té poloze pedálu to začne zabírat, takže tam jsem s tou nohou trošku zpomalil a jenom jsem čekal na ten stroj. A ono to udělá jako takže pak přišel ten záběr a už se to může pustit a lehce šlápnout na plyn. Takže ty rozjezdy jsou takový neohrabaný, ale neohrabaný je měl i Walter Röhrl. Takže tohle se mi povedlo bez ztráty kytičky a potom teda ten přítlačák a ta setrvačnost toho motoru, to je něco naprosto neuvěřitelného, protože přeřadit tak, aby nespadly otáčky úplně na nulu, to musí být jako úplně bleskurychlej pohyb. A mně se to povedlo jenom ze 3 na 4, protože jsem tam samozřejmě nechtěl nic rozbít. V Porsche Carrera GT jsem strávil nějakých 30 km. Není to moc, nejel jsem ani moc rychle, protože jeli jsme v konvoji v provozu, jak jsem říkal, byli jsme 4 auta plus jeden zaváděcí Cayenne nebo Macan vpředu a jedno auto za námi plus ještě fotografové v kabrioletu. A takhle jsme se všichni naháněli po okolí Stuttgartu. Střídali jsme se po nějakých zhruba 20-30 kilometrech, takže jsem v tom Porsche Carrera GT za tolik času nestrávil, ale musím říct vlastně, že mi to stačilo, protože říká se, že se nemáte setkat se svými hrdiny a já jsem se tohle jedno odpoledne přesvědčil rovnou 2krát, že to prostě není pravda. Porsche Carrera GT je úžasný stroj, hodný stroj, nemusí se ho člověk vůbec bát. Jakmile si zvykne na tu spojku, tak si myslím, že to může používat prakticky každý, ale samozřejmě to auto potom má další vrstvy, které můžou odemykat jenom ti nejlepší řidiči, jako je právě Walter Röhrl, který se mnou projel 3 zatáčky a já bych je takhle neprojel ani s moderním autem, s těma nejlepšíma asistenčníma systémama. Samozřejmě je to jeden z nejlepších závodních jezdců světa. A právě tam je vidět, že Porsche Carrera GT je to auto, který může řídit člověk, který třeba není profesionální jezdec, ale ten, který je profesionální jezdec, tak ten se z toho úplně pojebe. No a ta druhá věc, Walter Röhrl, je prostě přesně takovej, jaký jsem si ho představoval a jak mi vyprávěli kamarádi. Jednoduše pokornej, přátelský, milý člověk, který se rád podělí o své zkušenosti i o fotky aut ze své garáže. No tak jo, na to, že jsem dneska neměl nic připravený, tak už tady mektám 27 minut, když se dívám na ten záznam. Jsem zvědavý, kdo to teda sestříhá. Tak jo, já se budu těšit zase příště, to znamená ve čtvrtek a mějte se krásně. Do komentáře mi třeba můžete napsat, jaké je vaše vysněné auto, případně jestli jste se už s nějakým vaším vysněným autem svezli a zklamalo vás nebo vás naopak potěšilo. Měj se krásně. Čau.